Takže Luboši. Tebe zajímá, jestli máš v sobě jen ACS. Pěkný zuby. Andrejko, miláčku, proveďte odběr. Dobrý den, tak podejte mi ruku. Zapumpujte. Výborně. Jo, to je bica. Takový tady měl nedávno takový jeden obránce. Štětina. Tak ten, když takhle udělal, tak normálně mu praskla košile, jsem v životě neviděl. Hotovo. Ještě vám to zalepím. Birma za statečnost. Kapesníček předpokládám nepotřebujete. Tak, vzorky máme. Ještě si uděláme rychlej skin hlavy, jo? Tak, úsměv, vítězství. Hotovo. Tak, ukaž se mi. No jo, ty oči. Úplně Janda očko. Skvěle, tak hodně informací už o tobě máme, ještě si musíme prosvědčit rychlej testík. Dáme se do toho. Jaká kombinace tří barev je ti nejbližší? A jedeme dál. Poškův test, ten prozradí hodně. Který dres podle tebe dočky mu seděl nejlíp? A teď rychle bez dlouhého přemýšlení dokončí větu. V Praze na Letný, vidíte tam Marta, pod Kalbach Mozarta, hraje pražská Sparta. A je zde poslední otázka, která musí být zodpovězena. Který z obrázků mezi ostatní nepatří? Výborně, máme všechno, výsledky budou během chvilinky. Takže Luboši. O, skvěle. Tak tady není o čem. Kovaný Sparťan. Gen ACS sobě nezapře. Proč bys to taky dělal, že? Ahoj, můžu? Ahoj, Mozarte, pojď dál. Mám tady pro tebe dalšího Sparťana s dominantním genem ACS. Čau, rád tě poznávám. Ty tvoje výsledky jsou úplně výborný. Stav se někdy u nás na Letný. Kluci by tě rádi viděli. Luboši, čau. Pojď dál. A zdarec, vítej. Pojď dál. Jsou fakt rád za to, jak fandíš. Dívej se, něco pro tebe mám, až dám gol. A čím, co máš, Hugo? A, pozeraj. Fakt si tě cením. Tvoje místo, tvůj dres. Dáme birín. Hey, I want to show you something. Come, follow me. Thank you for your support. We really appreciate it. Please look up